Ahoj, teda uděláme si keklepa, mám nachystat kolečko, takže začneme. Máme kolečko, jak kdyby hlavu. Takhle vlastně uděláme rohy a bradu, to vám hned ukážu. Takže nějak taky podobně, ať to máme a teď uděláme to oko. Hned ukážu. Jo a zapomněla jsem říct, jako ať se to dělá líbí, je dobré se udělat by někdy čáru, kde chcete mít to oko, ať to můžete mít pěkně. Takže hned vám to oko. Jo, nějak takhle asi se snažit v půlce, já to pár v půlce tam nemám, ale to nevím. Jdeme teda na to oko. Tak jo, nějak podobně a vrhneme se na nos a pusu. Akorát jsem zapomněla říct, je dobré ten nos a pusu udělat, aby to bylo pod sebou, nemusí být pod sebou, ale jako myslím si, že vlastně, jak budeme jinak dělat, vlastně ty začínáme od spodu, tam má a jde to až nahoru. Tak, hned vám to ukážu. Má to vypadá nějak takhle. No a teďkom upravíme bradu a trochu tu hlavu. Tak už to mám teda upravené, potom se dívám, že tady mám nějakou ještě čáru, to potom obdomu. No a zatím to vypadá teda, myslím si, že dobře. A vrhneme se na vlasy, takže u vlasů vlastně dělám takhle čáru a od toho začnu dělat vlasy. Takže hned vám to ukážu, jak budu mít vlasy hotové. Tak jo, vlasy mám hotové. To potom zgumuju ty čáry přebytečné. No a jsem zapomněla říct, že kdo chce, tak může takhle udělat obočí, jo. Ale říkám, kdo chce, kdo nechce, tak nemusí. Teda začneme ještě, teda teďkom uděláme, jak se tomu říká, prostě kdyby krk a prostě košuli a tak, jo. Takže a hned, jak to bude hotové, tak vám řeknu. Tak a takhle vypadá celý kyklop. Trošku křivej, jste se trošku nepoved, ale to vůbec nevadí. Myslím si, že je docela i pěkný, že se poved. Jako můžete udělat třeba tady, jak jsem nějaký drdol nebo celík, jo. Je to na vás. A můžete napsat do komentářů, jaký se vám víc ten kyklop líbí.